Cílem dnešního školení byly funkce s kritérii, to znamená funkce typu SUMIFS, COUNTIFS a podobně. A vy jste na konci výukové části dostali samostatný nácvik, který máme teď před sebou. Máme ho v ukázce, to znamená, že stojíme na listu nácvik ukázka, kde už je všechno vyřešeno. A vy jste měli ze zdrojové tabulky, kterou jsem právě označil, vytáhnout na základě výběru v buňkách D2 a D3 informace, které jsou v horní tabulce napravo. To znamená například součet vyplacených mest a podobně. Pojďme si ukázat, jak to vypadá, když třeba vybereme pobočku v Praze a vybereme ženy. Tak vidíme, že ty funkce v té tabulce vpravo nahoře skutečně vybraly ty informace a nástroj podmíněné formátování nám je ještě zvýrazní. Nám šlo ale pouze o těch 5 funkcí. Tak já jdu na list nácvik a ukážu vám řešení, které jsem použil já. Klikám tedy do buňky H2, následně použiju funkci s kritérií, funkci SUMIFS, a to například tak, že začnu psát rovná se a řekněme, že použiju pole názvů, kde vidím, že byla použita naposledy. Samozřejmě vy byste si ji mohli vybrat ze seznamu funkcí jiným způsobem. Tak, oblast součtu bude mzda, označím tedy H9 až H28 s absolutním. Oblast kritérií 1 budou pobočky, označím tedy oblast D9 a D28 a také s absolutním. A prvním kritériem bude výběr z D2. Ale pozor, vy jste určitě zaznamenali, já si trošku odsunu toto dialogové okno, že ty pobočky jsou různé, že tam je třeba Olomouc, ale je tam také Olomouc-Rousínov, nebo je tam Praha, ale také Praha 8. Takže v ten moment musím použít ampersand, pravý alt C, a k němu dám hvězdičku, ale tu hvězdičku musím zavřít do uvozovek. Čili použil jsem zástupný symbol hvězdička a dal jsem ho do uvozovek. Oblast kritérií 2 bude bez problému, protože to bude pohlaví. C9 až C28 a tam žádné hodnoty typu hodný muž, zlý muž a podobně nejsou, takže tady nemusím použít žádný zástupný symbol. Stačí pouze zabsolutnit a kritérium budem vybírat právě z D3. Potvrdím. A vidím výsledek. Vyzkoušíme vybrat třeba Prahu. Zkusíme vybrat ženu. Částka je 10681 a když se podíváme do ukázky, kde máme vybrány také ženy, tak částka souhlasí. Jdu zpátky na list nácvik a v tenhle moment využiju toho, proč jsem zabsolutňoval, protože já budu kopírovat vzorec směrem dolů a jenom upravovat název funkce. Tak. Nesabsolutnil jsem úplně všechno. Ten důvod je čistě lektorský, protože pokud budete potřebovat editovat vzorec, tak to můžete udělat buď v řádku vzorců, anebo můžete prokliknout FX před řádkem vzorců a dostanete se opět do dialogového okna, kde jsme byli před chvílí. A já jsem nesabsolutnil tuhle D2, takže napravím klávesou F4 a stejně tak tuto D3. Opět napravím stejným způsobem. Nyní můžu vzorec stáhnout směrem dolů, což udělám pouze pod nejnižší mzdu, protože tam je syntaxe nejvíc podobná. A jdu upravovat kopie. První kopie je v buňce H3 a tentokrát v řádku vzorců změním sum ifs na average ifs. Můžu použít našeptávač
potvrdím. A stejně tak to udělám v buňce H5. Tady změníme na další funkci z kritérií, a to je maxifs. A v buňce H5 na minifs. Počet pracovníků uděláme funkcí countifs, ta má o jeden argument míň, a uděláme to tentokrát třeba tím, že tuto funkci vybereme v seznamu funkcí, kam se dostaneme přes fx. Zde si zadám, že chci hledat funkci countifs. Funkce byla nalezená, stačí pouze potvrdit. Oblast kritérií bude opět pobočka. Nemusím zabsolutňovat, protože nikam nebudu kopírovat. Kritérium bude opět v D2. Připomínám, zase musíte použít ampersand, ten jsem udělal pravý Alt-C, a za ampersand dát v uvozovkách zástupný symbol hvězdičku. A oblast kritérií 2 bude pohlaví. Opět nemusím zabsolutňovat, nikam vzorec nebudu kopírovat, a kritérium bude v D3. Potvrdím. Tak vidím, že to funguje. Vyzkoušíme vybrat třeba Liberec tentokrát. Zkusíme pohlaví muž. A když přecvakneme do nácviku ukázka, čili klikám na list nácviku ukázka, a vybereme tady stejná kritéria, to znamená Liberec a muž, tak jsme se dostali ke stejným informacím. Tak podmíněné formátování, to znamená ty zelené pruhy, už jste dělat nemuseli. Ty bychom si zkusili zase udělat zítra v jiném výukovém bloku. Děkuji za váš čas a těším se na naše setkání v učebně.